Takže dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dan a vítám vás u takového dalšího dílu z naší série Minecraftu a nebojte se, nebudeme dělat nic tady dole, to já jenom se tady tak hraju a že jsem se prostě rozhodl to teďkom zapnout, abyste viděli, že byli jsme včera streamovat s Michaelem na Underminu a viděl jsem tam u Pidiho prostě úžasnou farmu na slimy a rozhodl jsem se už konečně začít dělat na tý mojí, takže to jenom tak v rychlosti, nechám to tady momentálně takhle, jak to je, tohle to si tam vyhážeme do čestek. Jinak, k minulýmu dílu udělal jsem tu gold farmu, dodělal jsem ji i za kamerou, tam teďkom teda vůbec nepůjdeme, ale jenom, že je dodělaná za kamerou a měli byste mít k poslednímu dílu funkční safe, já doufám, že jsem trefil ten správný. Tak já tady teďkom vyhážu ten binec a půjdeme se podívat na to, co dneska je v plánu, tohle to asi můžu nechat u sebe, s tím, že to železo tady vyhodím. A dneska je jednoduchý plán, budeme dělat cestu k Iron Golem farmě, protože už se na to těším a taky se těším na to, že se podíváme na světlo boží, protože už několik dílů jsme byli tady pod zemí zavřený, pak jsme vlastně tvrdli v tom nedru, takže už je docela na čase. Tak tohle všechno, co mám u sebe, já si můžu vzít pěkně sebou. Já už jsem trošičku něco připravil jsem tam trošičku terén, vykosil jsem tam stromy a přitáhl jsem si další dva koně nebo tři koně, dal jsem na ně brnko, osedlal jsem si je. Je to z toho důvodu, že se tam chci nějak dostávat a nechci tady dělat jako nějaký další metro nebo něco takového. Možná potom ze spoda udělám metro, ale teď každopádně ona je noc. Je noc, takže se dojdeme vyspat. Dojdeme se vyspat a pak teprve půjdeme se vrhnout do toho našeho slavného natáčení. Jinak moc rád se konečně dostanu k něčemu jinému než kopání, budeme něco stavět. Bude to na etapy, mám to vymyšlené, takže uděláme etapu kousek, vždycky kousky. Si ukážeme, příští výsledek si ukážeme samozřejmě zase za kamerou. Tak, tady mám ty moje tři slavní koně, já jsem měl jednoho takový hodně oblíbenýho, já teď nevím, který to byl, jo, diamantový asi, že jo, to je logický. Počkej, jo, ještě jsem si tady chtěl udělat tohle. Chtěl jsem si je tady pěkně rozdělit, abych je neměl takhle u sebe. Nahňácaný chudáky. Tak, to by mohlo být ono. Tak, chlapci. Ty pojď sem. Tady já budu vymýšlet nějaký stáje potom. Abych mohl... Ne, to jsem nechtěl přesně. Tady já budu vymýšlet nějaký stáje, abych prostě tady mohl krásně používat. Jo, ten jezdí pěkně. Ten jezdí tak jako plynule, že ta hra se necuká, neseká. Nebo aspoň se mi to zdálo teda. Uvidíme, jak to bude fungovat dál. Má hodně srdíček, takže je to takový cestovní kůň. A jak vidíte, tady už jsem trošičku připravil, my si vždycky ukážeme kousíček, jak to udělám. Pak si ukážeme kousíček další práce. Bude to rozdělení do takový. První věc je udělat si vlastně tu plochu plus cestu. Takže si uděláme kousíček. Druhá věc je osvětlení a třetí věc je pak samotný ty stánky, které tady budou. Bude tady taková falešná tržnice, udělám tady nějaký jakoby stromy, osvětlení, já nevím, prostě ještě uvidíme. Ale chtěl bych to tady nějak zkrášlit, protože tady už mám jakoby půlku hotovou s tím, že to tady nemám za. No co je ty lenochu? Tady to nemám zalesněný. Každopádně, já stejně někde nechám toho koně. Tady si tě nechám, chlapče. Tak počkej. Dáme se sem kakle. Pojď sem. Nikam nechoď. Já vím, že oni se bugujou, tak doufám, že už to opravili, že se bugovali a tady historicky jste se odpojili a připojili, že se odtrhli. Tak já jsem si tady připravil postel, tu tady mám, kdyby náhodou. A pustíme se rychle do toho. Vidíte, že už jsem tady trošičku terén upravil. Tohle to jsem chtěl udělat jako první. Tady jsem chtěl nechat to jezírko, akorát, že jsem ho chtěl takhle odevřít, aby to bylo pěkně vidět. Tak to by mohlo i stačit teoreticky. Takhle to. To by mohlo stačit, aby to bylo takhle pěkně otevřený. Pak tady udělám už tak nějakou díru, kde mi poteče voda, to jenom abyste věděli. Tak teď je důležitý dodělat ty schody. Takže na to potřebujeme. Potřebujeme tyhle slaby, nevím. Dřevo tam spát nebudeme, kobl si vezmeme, nějaký tyhle ty bloky, to si taky vezmeme, hladkej si vezmeme a tohle si vezmeme, tak a jdeme na to, doděláme si ty schody, to je jako první věc důležitá. Teďkom zase nějak to random rozsázet, jo, jako vždycky, klasika, tak a nevím, zhruba takhle, tadyhle by mohly přijít už nějaký ty celý bloky, zase ten random styl, ježmeda, to už jsem nedělal fakt dlouho už jsem to nedělal tohle. Takže se budeme muset nějak s ním poprat. Nevím, dáme sem jeden zelený. Ne, tam ne, tady ne, tady bude zase slep, tady musí být sleby. Takže já nevím, takhle nějak to šikovně rozdělit, tady bychom mohli dát tenhle ten blok. Nějaký kobly určitě tam nadspu, někam, kam si. Takže já nevím, semka, sem. Takhle a doprostřed dám ten hladkej.
To by šlo, tak a teď si doděláme tuhle tu část těch slebů. To bych mohl dát i semka teoreticky. Nevím, tak zhruba. Chci, aby to bylo hezký, no to je všechno, ale to je všechno, co od toho chci, aby to bylo hezký. Čekaj, tady bych ještě mohl naplácat nějaký ty sleby, pak tady mám ty cobblestoneový, jo, to jsem přesně nechtěl, tohle jsem chtěl. Tím to dovyplním, ať tady teda máme tuhle tu část za náma, uzavřenou hlavně teda. Tak, teďko já potřebuju spadnout teda ještě o jeden blok níž. Ještě potřebuju o jeden blok níž. Takže. Potřebuju tohle to dřevo, to je důležitý. Jinak tady to osvětlení už nebude takhle pravidelný jako tam, ale budou tady prostě random ty lampy, jo. Tady prostě už to bude jakoby za prvý random takhle cesta k té farmě, tady budou random stánky a random lampy, jo, takže to bude takový už to bude takový zvláštní. Ta pravidelná cesta tam mě vlastně bude končit zde. Tady bude končit ta pravidelnost. Tak počkej, mám tady blok, mám. Takhle se mě to bude určitě líbit víc. Tak a teďkom ještě teda tu poslední vrstvu doděláme. Tady jsem koukám úplně zapomněl na to, že tady mám ještě ty briky. Jo, to jsem přesně nechtěl. Takže takhle si je dáme, aspoň někam, aspoň někde, aby byly. Teďkom nevím, jo, tady to můžu ještě odbourat. No, to bude určitě lepší, že to nebude úplně takový jako... Prostě taková rozbitá cesta, vyšlapaná pěšinka, no, já se teďkom pěkně podrbu na zádech, protože něco kouše. Tak, dáme kobl, dáme sem slep a jeden tenhle ten třeba, tak, a teď to doděláme teda konečně z těch... To není ono? Takhle, jo, takhle přesně. A teď jde o to, že já tu cestu, co povede tady, tak chci mít prostě, klasika, znáte. To už jsme si někde ukazovali, hlavně mně se to líbilo, mě to naučil tady to Joe Nemo. Naučil mě to za prvý, že to ukazoval na svém singlu. A že to dělal na Underminu v jednom krásném videu, jak mu tam bouchali creepři. A tady jde o to, že já tu cestu potřebuji nějak širokou, třeba takhle, plácnu. Počkej, tady ještě zasáhneme takhle trošičku. A teď tu cestu prostě úplně zase random, takhle s nějakýma výstřelkama do boku, prostě nějakou pěšinku, po který pak budeme dupat na koních, tak, protože jsem fakt jako pěšky, nebaví mě to, jsem běhat pěšky za prvý, původně když tady byla ta úplně původní cesta, tak to bylo něco šíleného, to se fakt nedalo. Tak a tadyhle já jsem plánoval potom jakoby drop, což znamená, že jakoby půjdeme o trošičku níž zase, tak takhle. Tak to si ukážeme kousíček, já zbytek udělám za kamerou a ukážeme si zase nějaký to osvětlení, jak tady budu dělat, jakým stylem. A hlavně ty plochy pro ty stánky, jak to bude fungovat. Takže já potřebuju tady, budu potřebovat hodně gravelu a klasického kamene, jo? Takže gravel mám tady, ten mám připravený a random tam rozsázím tady ty záležitosti. Nechci tam plácat jakoby moc druhů materiálu, chci, aby ta cesta byla taková víc stoneová, jakoby, možná tam občas někam fouknu hlínu. Že prostě já nevím, takhle úplně, já vím, že tady to bude takový zvláštní a nechci tady používat jakoby ty schody, aby to rozbíjelo tu texturu. Nechci prostě. Jsem se rozhodl. Tak a teďkom. Ještě ten gravel. Ten bych tam chtěl jakoby dávat víc na husto, tyjo, to je výraz, na husto, no dobře, tak na husto. Nějak jakoby zase, jako já tady to mám na salámu, tady tu cestu, jo, mně tady jde o to, aby to tady prostě nebylo prázdný, protože už se tady na ten projekt chystal hrozně dlouho, že to dodělám a furt jsem se k tomu nějak neměl. Tak jsem se rozhodl, že by nebylo špatný o tom udělat díl, když jsme si teda slibovali, že pojeme na povrch. To není o tom, že bych neměl co dělat, já mám tady práce hafo, což určitě víte. Tak a teď jde o to, doplnit tohle s to stonem, možná tam někde teda nechat to místo pro tu trávu. A tu trávu z jednoho prostého důvodu, že já bych tam chtěl potom udělat... To uvidíte, počkej, tohle to ještě bych trošku rozšířil, to bych se vůbec nebál. Aby tady takhle pěkně na středu mohla být ta tráva. Já určitě nemám žádný kosti u sebe. Což je mi poměrně líto. Tak a tady tohle tu záležitost já bych chtěl prostě pak takhle pěkně dovyplnit prostě tím stonem. Mně se to docela i líbí, jo, tahle cesta, protože tady vlastně na tomhle tom principu budou stát i ty stánky, jo, že to bude jako jakoby, jo, někdo mi psal, že tady mám postavit opuštěné město, někdo, že tady mám udělat to tržiště, já jsem to tržiště plánoval, ještě pak plánuju jedno, to udělám tam pod tím naším budoucím hradem, ale to je taky projekt na rok 2037, takže nebojte se, nic to jen tak nebude. Tady jsem nechtěl používat stone bricky, asi ne, i když možná bych tam psal, ale už dopadne to zase jako všechny cesty ostatní, že jo, bude to všechno na jedno brdo, a to já právě nechci, a tady tu cestu chci mít jako víc obyčejnou. Tak já se pak s vámi podívám, jestli tady nemám náhodou nějaký kosti, když tak bychom si došli tam dozadu do té bedny, tam by snad nějaká měla být. A jo, to je přesně v takovémhle stylu, jakoby jo. A teď jde o tohle, já to chci ještě rozbít tady nějak jakoby do stran.
A to z toho důvodu, že tady prostě budou jakoby random cestičky k těm stánkům. Takže plácnu, že tadyhle... Čím si to budeme značit? Budeme se to značit dřevem. Tadyhle bude stánek číslo 1. Tadyhle bude stánek číslo 2. Skákej. Jo, já nejsem nažraný. Jo, to jsem přesně chtěl kýblík. Jo, tady jsem chtěl pak ještě zadělat tu díru. Já jsem si taky chtěl schovat na kameru, abyste viděli, že tady byla původně díra. Takže to si tady rovnou zaděláme. Semka fouknu torči. Tady na ty díry kašlu, jako to fakt vyplňovat nebudu, to nejsem blázen. Tak, pojď sem. Já nevím, jestli vám dost trávy. To zní zajímavě, no, víte co myslím. Běž pašíku, prosím tě. Tak, trávu nějakou k sebe mám. Tohle jsem se to nechtěl dát, ale. A tadyhle to nějak jakoby falešně úplně nahulvát a vůbec se s tím nějak netrápit. Jak to úplně nahulvát a zarovnat. Tady torče jsou. A to udělat s nějakým takovým úplně random stylu, co takhle může být. Asi jo, asi by to takhle i mohlo být. Tak a tady to takhle třeba, no třeba takhle. Dovyplníme. Pocen, ty mi chybíš, jeden jediný blok mě chybí. Tak, to je ono. Tak tady by byl třeba, já nevím, plácnu stánek číslo 3 a stánek číslo 4, jo. Tak, tady by byl jeden, druhý a třeba třetí. Jo, takhle by to bylo. A teďkom k tomu ty cesty, prostě nějakým, jakoby, vidíte, tady už to nějak načrtnutý. Tady si prostě udělám random cestu, zase, nějakou. Jo, a tohle je teda cesta ke stánku číslo 1. Já to tady zase nějak dovyplním, takhle třeba úplně náhodně, jo, to je ono. Já nechci, aby to bylo úplně jakoby moc rozbitý ty cesty, aby to prostě bylo převážně fakt ten stone, aby tady byl používaný. To je jakoby random číslo 1 a vlastně tímhle s tím stylem já udělám všechny ty cesty, jo. My si uděláme si tu první. Tak teď jde o to, já se musím vyspat, protože se blíží noc, já nevím, jestli už mě to pustí. Ne, nepustí, dobrý, ok, takže. Část číslo 2 by byla osvětlení. Já si tady teďkom teda vyhážu ten nepotřebný materiál. Tak to by mělo, něco tady mám, nějaký místo. Tak měl bych tady mít listí, jo. Listí tady máme, super. Část číslo 2 je prostě osvětlení a to je osvětlení hodně velký plochy. Což jde o to, aby se mě tady jako nespavnovali moc mobové, ještě budu muset na to maka hodně za kameru, ale už nechci používat jakoby torčky klasický, ale chci to rovnou spát prostě pod to listí, takže si to takhle připravím. A teď jde o to, že já potřebuji třeba. Tak, dám torčku, listí, takhle to prostě celý tady. Aha. Tak tady ne. Tam pak dám třeba glowstone. Tady to prostě celý, jakoby okolo té cesty, to takhle prosvětlím, pak tam dám samozřejmě ještě lampy, aby byly v té cestě. Tady jsem chtěl ty kosti, to vám pak ukážu. To vám pak ještě ukážu. Tak, tady mezi prostě, jakoby mezi těma stánkama, prostě to nějak takhle random rozsázím. Tady třeba, jo, a tímhle tím způsobem třeba, já nevím, plácnu až někam sem dozadu. Aby prostě se mě tady nespavnovali moc mobové, když tady budu chtít být třeba po nocích nebo takhle. Jo, jukebox jsem se sem vzal z nějakého důvodu. To bychom si taky rovnou mohli něco pustit, já doufám, že to nebude moc řvát. Takže tímhle tím stylem já se to tady prostě osvětlím, dodělám si tady ten kopeček a musím nějakou hlínu. Ten pak budu muset takhle ještě doladit, aby to bylo hezký. Teďkom. Vypneme zase tu muziku, protože by nás tady štalo, to jsem tady měl tak pro sebe. Protože jsem to používal jako takový moje pozadí. A teď jde o to, načrtnout si nějakým způsobem ten stánek. Plácnu, budu na ten první, je to fakt jenom příklad. Já pak se s tím budu nějak hrát v obyčejný, ne nějaký extra hezký super turbo, nejkrásnější stánky, jde jenom o to udělat si nějaký stánky, kam si budu moc zavřít vesničany. A nedostane se tam na ně normálně ten klasický mob. Takže. Tady jsem teda plánoval stánek číslo 1, já to tady odseknu. A chtěl bych ho udělat v nějakým stylu, nevím, nemám ponětí, fakt nemám ponětí. Něco jako jsem měl třeba na UMku, to nemám nějak paměť na to, jak jsem to měl na UMku. Každopádně, já to můžu dělat v nějakým takovým úplně štýlu. Čekaj, jako já fakt nemám u sebe to, já jsem si vzal to tmavý k sobě, dobrý, OK. Tak. Stánek o velikosti. No, mě by se to zrovna hodilo tady, no. Bych ho udělal tady takhle. To nevadí. Ten první stánek bude třeba menší. Oni jako nebudou všechny stejný. Chtěl bych to udělat nějak
Tak teď jde o to, že já tady nemám crafting table jako vážně, mám ho v inventáři, nemám. Já u sebe nemám krafťák. Na každý akci u sebe tam krafťák a prostě teď si ho nevezmu, no co se dá dělat. Tak, plácneme se sem krafťák a teď nevím, co jsem chtěl udělat. Jo, už vím. Chtěl jsem se takhle tady udělat. Tak to jsem přesně nechtěl, tuhle tu záležitost, dobrý. Tak ještě jednou teda, pět, takže ještě jednou. Chtěl jsem si udělat trapdory, ano. Chtěl jsem si udělat trapdory, už jsem si vzpomněl, jak se ta blbost jmenuje. Tak, máme tady trapdor a teď jde o to, že já potřebuju, já mám tady u sebe jenom ty tmavý, jako vážně. Nic. Vyřešíme. První stánek bude prostě tmavý, hotovo. Nedá se nic dělat, protože u sebe nemám teď materiál na to, abych mohl stavět světlej, takže plácnu. Jak já jsem to tady měl rozvržený. Takhle, jo, asi takhle. Tak, teď plácnu, mně by se zrovna líbil tady, no, takhle, aby to bylo. No, tak to prostě bude tady, pak přesunu světlo, teď o co jde. Je to jenom kravina, že jo. Tak, teď jde o tohle, já jsem to tady měl takhle nějak jako vymyšlený. Kde vás mám? Tady vás mám. Co to zkusit dát takhle? A mezi to fouknout blok. Počkej, tadyhle, jo, listím nerozbiješ, kam nebo rozbiješ, ale trvá to. Takže... Hop. Tadyhle tohle to se mi ale nelíbí. Je to takový zvláštní, je to takový pofidérní. Počkej, co když tam dáme takhle? To není vůbec špatný, to se mi začíná líbit docela. A takhle bychom tady zvedli podlahu o půl bloku. Aha. Tohle to by tady teda vůbec nemuselo být. Jo, ale tady na těch hrozích mi to bude vadit. Protože tady já jsem tady chtěl mít ty tyčky. Nic, zase zbourám, nevadí. Ale bylo to hezký, chvilku to byl dobrý nápad. Tohle to tady každopádně může zůstat. Počkej. Ono i takhle jako ve finále, kdyby se sem dali schody. Obrácený schody, kdyby se tam dali. Taky nebylo ošklivý. Čekat, zkusíme to. Fakt jde jenom o takový obyčejný stánky, nebudu tady s tím nic dělat, nic vymýšlet. Jde jenom o to, aby to tady prostě nebylo úplně holý. Takhle, když by to bylo, pojď sem ke mně. Ve vykopu. Máme tam plný blok a nemám ty schody, tady mám schody. Tohle prostě není ošklivý. To není ošklivý, to se mně i docela líbí. Tak teď mě jde o to, aby se na ně nedostali bubáci. Protože tady plánuju mít ty vesničany, to je jako vážně. Takže, ještě si dáme ty sleby semka dozadu. A tohle by teda mohlo jít ještě, počkej. Já to vymyslím, takhle bych to mohl přizvednout trošičku. Klidně ještě o jeden, vůbec bych se nestyděl. Počkej, to jsem nepřizvedl, takhle jsem to přizvedl. Tak. Jsem nechtěl. Každopádně, dneska si uděláme jenom tady ten jeden stánek, já zbytek udělám za kamerou a ukážeme si zase příště progres. A příště už bych se chtěl vrhnout zase nejspíš dodělat tu knihovnu. To už je takový projekt staletej, že bychom to zase udělali se sestříhama. Dneska nic stříhat nebudu, dneska na to kašlu. Ale příště bychom si mohli udělat nějaký prostřihy a dodělat si tu knihovnu. Tak, tohle bychom měli. Tak, teď tomu dát nějakou střechu. Přemýšlel jsem, že bych tady pak plácal barevnou vlnu, jo. To každopádně asi. Vůbec bych se nebál semkat spát takhle ty bloky. Vůbec bych se tomu nestyděl. Nějakou barevnou vlnu bych tam chtěl pak dát, aby to tady vypadalo trošku veselejš. Ne, takhle to neuděláš. Takhle to dárně neuděláš. To mi věř. Tak. Šup. To bychom měli. Bude to taky symetrický, ale to tomu vůbec nic nevadí, to tomu neuškodí. Tak teď jde o to, že já potřebuji ještě tady nahoru dát ty bloky. A pak nějak tu vlnu tam samozřejmě doplnit, jo, ale to až časem. A do toho já pak nějakým způsobem zabudu vesničana, třeba v minecartu, doprostřed vykopnu ten blok a zamezím nějak tomu, aby sem nechodili ty bubáci, to třeba já nevím, ploty tam dám nebo něco, nebo dám ty fence ze spoda kolem dokola, že jo, to je prostě, nebo sem nebudu dávat vesničany vůbec, bude to opuštěný, to ještě nevím, uvidím, to si samozřejmě ještě rozmyslím, na to mám čas. Tak, semka jsem chtěl dát takhle ty sleby. A do prostředka jsem chtěl dát ten glowstone, který jsem si sebou vzal. Doufám, že jsem si ho vzal. Teď si fakt nejsem jistý. Jo, vzal jsem si ho, výborně, nejsem zase tak hloupej. Tak, ještě si tady uděláme ty sleby, to bychom měli. Takhle jeden, druhý,
třetí. A to mě nevíde, sakra. Proč? Mě nevadí. Nevadí mě to. Uděláme střechu jako koudle. A semka teda fouknu glowstone, aby se mě tady nic nespavnovalo. Počkej, podíváme se, když bychom teda běželi ze zhora, jak to bude vypadat. Jo, vůbec mě tady nepřekáží tahle záležitost. Pardon, já si musím trošku odkašlat, jsem nějaký furt přichcíplej, nevím, co se se mnou děje. Tak a takovýhle stánky podobného, já nevím, rázu bych chtěl tady udělat, třeba tady, jak jsem ukazoval, ty 4 si sem naplácá, tady třeba jaký 4 nebo 3. Zatím bych chtěl nasázet ty cripple stromy velký, tady z té strany to samý, a chtěl bych to tady pak nějak jakoby znepřístupnit a do toho pozavírat ty vesničany v těch minecartech, to se ještě uvidí. Tohle co všechno vyřeším ještě, jo, ale tady jde o to, že jsme si ukázali vlastně princip, tady okolo pak nasázím, plácnu, tady to bude obchodník, teďkom to bude obchodník s drahým kamením, prostě jo. A tohle taky nevypadá špatně, že by se tam dalo kolem. Ještě udělal dole jako pěkný rantlík nějaký. Když tak na to koukám. Ale to už asi přemýšlím moc zbytečně jako dopředu. Ukáž mě to. Možná tam budu vracet tu trávu, jo. To je otázka. Tak počkej, schválně, zkusíme to, jak to bude vypadat. No není to nejhorší. Co si budeme povídat, není to nejhorší. Takhle, když bychom to sem nafrčeli. Mě nebudou stačit ty bloky, no. No prostě jednoduše, v tomhle tom stylu já udělám všechny tyhle ty stánky. Udělám tu cestu a zase se vozbu. Já to tady teda střihnu, uděláme ten díl na dvě části, já to střihnu a zase se vozbu. Takže zatím se mějte. Takže jo, dámy a pánové, já jsem zpátky, pro vás to byla chvilička, pro mě to bylo celý odpoledne, měli jsme doma návštěvu, nevěděl jsem, co mám dělat, tak jsem se tady ještě tak jako bokem klepal tenhle ten projekt, to budeme dělat v příštím díle se připravte na to, že budeme designovat tuhle tu cestu, budeme to chtít nějak napojit na ten náš branch mine. Kopal jsem tady ještě jedno patro pro farmu na slimy, tak to bych chtěl taky nadizajnovat, uděláme to nějakou formou prostřihu, že si ukážeme jednu stěnu, já udělám zbytek, pak to prostřihnu, uděláme si tady podlahu, pak tohle si to napojíme, tamhle to si napojíme, to vykopu, dám tomu jiný design, podobně jako je tamhle. A ještě tady s tím směrem bude jedna cesta, to nejspíš tady někde budou schody nahoru, a tam máme naši slavnou farmu na villagery. Tak a tímto směrem já bych pak chtěl vykopat automatickou farmu na jakoby výpalovnu, výpekárnu. Každopádně, co jsem tady ještě dělal, kopal jsem si tady. Tadyhle jsem si taky kopal za kamerou, už jsem si udělal strop, bez osvětlení teda zatím. Tak to už mám vykopaný, tadyhle ten konec jsem si konečně dodělal, protože tady byla holá zeď, takže to tohle to taky bych chtěl udělat. Bude to hodně prostříhaný, prostě si ukážeme vždycky kousek tak, jako to děláme doteď. Tak každopádně, proč jsem tam vlastně šel a proč jsem začal kopat vlastně tu díru, jo? Já jsem si šel pro hladký kámen, jelikož mě tam pomalu docházel, takže jsem si šel pro hladký kámen a dopadlo to na... Tohle mi může někdo vysvětlit, to je přesně to, o čem jsem mluvil, no. Že jakmile se odhlásíte, tak kůň je v řiti. No nic, nevadí, tak jedem. Kůň se prostě utrhne, no. Doufám, že si aspoň přirazíš nohy, ty blbče. Takže koně prostě potřebuji na nějakou stáj. Tak, teďkom vidíte, co já jsem tady dělal. Udělal jsem tady dva další stánky. Za chvilku nám zapadne sluníčko. Tamhle kuně. Tamhle přivázaný, to je zajímavý. To je zajímavý, ten je přivázaný a ty dva se mě utrhly. Já tady každopádně nemám čím je přivázat, takže tady na tom já pak budu se vodit zpátky. Doufám, že nikam neuteče. Co jsem tady dělal za kameru, je tahle zíďka. Takhle jsem se rozhodl, že budu jakoby obestavovat to naše město, přemýšlel jsem, jak to udělat. A takhle zatím vždycky budou bloky, aby se nedostali zombíci. Jo, tak to bude takhle obkopaný. A bude to tady tím stylem, že bude ta zeď z jedné strany a tady z druhé strany. Tady bych ji chtěl udělat kousek dál. A to až někde zhruba, počkejte, kde mám ten kopec, tamhle. Takže někde v těchhle z těch místech, jo, v těchhle z těch místech budu chtít stavět tu zeď, to si samozřejmě dodělám za kamerou, jenom vám teďkom ukážu teda, co jsem dělal, protože fakt to bylo na mě hodně dneska. A co my bychom si ještě mohli udělat, mohli bychom si sem dát nějaký to, zatím pro ty tři stánky, které tady mám postavený, ty dva už si teda dobouchám za kamerou, bude to vlastně něco v takovémhle stylu, každopádně tady budeme začínat příští díl, jestli si na to vzpomenu a ukážu vám, co jsem dělal. Tohle stop mám naplánovaný, že to budu dělat takhle kolem dokola, kolem celého toho mýho areálu a postupně, jak se to bude rozšiřovat, tak to budu bourat a budu to zvětšovat. Všude to chci mít osvětlený, aby se mě tady mohli volně pohybovat vesničani, takže to bude prostě práce na dlouho. Tohle to všechno osvětlování si budu dělat za kamerou, možná si uděláme nějaký úplně klidný díleček, ale teďkom, plány do budoucna. Ten vlastně ta místnost, ta křižovatka v tom našem
vedle skladu, tak ta se bude dělat v příštím díle. A v tom dalším díle, který bude, tak bych chtěl udělat takovou menší redstoneovou farmu, a to na led, protože jsem tady objevil takový výborný kopec, což je... Jo, tamhle ten, teď jsem se trošku ztrácel. Tamhle ten kopec a tam je obrovská plocha nahoře. A já bych chtěl vlastně tady, když tady máme tu Iron Farmu na těch spavničancích, tak jsem doufal, že by tady mohly být ještě spavničanky a že by mohla fungovat i ta farma na led. Takže to vyzkoušíme, i kdyby nefungovala, tak se tam když tak občas ávknu. Každopádně led budeme potřebovat do nedru na cesty, takže budeme potřebovat spoustu ledu, to je taky nějaký z budoucích projektů. Takže máme projekt. V dalším díle budeme dělat teda zase opět v podzemí, bohužel, ale chtěl bych tam prostě pokračovat, chtěl bych to tam na tom máknout. Tohle to já si dodělám za kamerou. My si teď dojdeme ještě pro nějaký to vybavení, aby jsme to tady udělali hezký a ještě něco uděláme v tom díle. A v díle potom bychom byli zase venku a dělali bychom teda tu ledovou farmu. Bude to takovým tím stylem, co máme na UMku, že prostě bude led, piston, led, piston, led, piston a prostě se to zvedne, dá se to dolů. Já si najdu nějaký bloky, které jen takhle rozkopu krumpáčem, ale nechci to dělat z obsidiánu, nechci. Takže nevím, něco tam použiju, ještě nevím, co přesně. Jo, hlavně jsem říkal, že půjdu zpátky na koni, no, tady prostě budou volně pobíhat tyhle ty koníci. A chtěl bych prostě udělat si to redstoneový. Že prostě vždycky zmáčknu tlačítko, ono to si jede dolů, já si to vykopu, zmáčknu tlačítko, ono to vyjede nahoru, zalije se to vodou. Takhle prostě tenhle ten systém, takže já si to nějak v práci si to vymyslím, já mám tenhle týden noční, takže si to v práci nějak vymyslím a to celé. Jo a teďkom, co jsem chtěl vymyslet? Co jsem chtěl dělat? Potřebuju si vzpomenout, já tady nemám žádný hladký kámen, tak to je fail. To je fakt fail. Já budu se dolů do skladu, to se mě nechce, ale člověče. No nic jiného nám nezbyde, počkat, ale chtěl jsem se podívat, jestli tady nemám něco, co bych mohl použít. Jo, tady bych to mohl mít. Jasně, tady něco máme, super, takže to máme dvě helmy, dvě brnka, kalhoty, ještě můžu vzít jednu helmu. Jo, za chviličku pochopíte samozřejmě proč, nebojte se nic, pochopíte. Tak, počkat, co já bych chtěl vzít ještě tady? Tady nějaký led mám, ale to je nic, jo. Když to vezmu kolem a kolem na ty cesty v nedru, tak to je prostě... Z toho neuděláte ani fuk. Tak, tady já už teda nic, já vyběhnu ven a... Teď jsem si tak vzpomněl, my ještě tady na tom světě vůbec nemáme melouny. My nemáme vůbec melouny, takže já bych ještě měl za kamerou najít nějaký doly a to bychom taky mohli jako v nějakém dole. To mi když tak napište, co chcete v dalším díle. Napište mi to prosím vás do komentářů. Co chcete dělat v dalším díle? Jestli chcete do dolů, že bych našel nějaký doly za kamerou a šli bychom hledat melouny, protože nemám žádný melouncídy. A pak bychom se teda někdy ještě dole budou prostě farmy na dýně a na melouny. Jo, dolů jsem chtěl jít dolů. Neuvíte co, já si vezmu tady ty armonstandy, oni se mi tady stejně propadají. Já je vezmu tady, teď to je jedno. Počkej, já musím najít tu texturu, ale teď. No, takže nic, takže počkej. No, super. Oni se mě tady stejně propadají, stejně se mě bugujou, tak já aspoň zneužiju někde jinde. Proč jsem to dal obráceně? Přesně čekal, že se stane. Tak. No, vidíte to prostě, jo, kde je ten slavný armolsten. Tak, koukám i s brnkem. Zase jsem to dal obráceně. I brnění na něm bylo, prostě se to takhle propadlo, no, co se dá dělat. Pojď dolů. To bude prostě jeden obchod bude... takhle s armor standama, na tom bude nějaký, to on spadne, že jo, samozřejmě. Čekej, tady nevím, proč jsem tady dával, jo, to jsem zkoušel, jestli se budou propadat, když tam bude ten zelený kamen. Tady já se to doplním, já se budu muset předělat, tohle tam nebudou ty schody, budou tam pevný bloky. A co ještě budu potřebovat, nějaký možná, mě napadlo, zkusit tam dát nějaký, jakoby, hezký kamení, s tím, že bych si udělal ten třetí obchod, jakoby s nějakýma hezkýma blokama. To by možná i šlo, to by vůbec nebylo špatný. Kádi, to bych tam taky mohl dát, jen tak pro efekt. To tam taky něčemu vadit nebude. Tak, tady si vezmu dvě uhlí, toho máme hodně, dva redstony. Tak, to bychom měli. Co tady? I ten frame nepotřebuji zatím, to jsou takový ty detaily, co už si pak budu ladit za kamerou. To samozřejmě nepotřebujete všechno vidět, že jo, to je... Crafting table bych tam mohl někam nafoukat, aspoň tři. Ty mě tam vůbec nebudou překážet. Dveře tam nepotřebuju. Tady odsaď tam nepotřebuju nic, už asi. Nic, dojdeme tam, ukážeme si, pak jo, pak ještě budeme dělat. Já mám spousty plánů, ale všechno je to tam dole v podzemí a já to potřebuji nějak míchat s tím vrškem. Potřebuji to nějak zamíchat s tím vrškem, což znamená, že prostě příští díl budeme teda v podzemí, jak jsem říkal, a ten další díl budeme dělat venku zase ledovou farmu, ať jsme jaký trošku na světle, na denním světle sluníčku, ať nejsme furt někde zalezlí nějaký noře. Já se podívám jenom, ne, nemám u sebe, škoda, že u sebe nemám. Tady chci pak tohle to samozřejmě zase osvětlit, tohle to potřebuji uzavřít nějakým způsobem. Někdo mi tam psal, že tady mám udělat mlýnský kolo, ne, to nechci, nejsem, no prostě nejmenovaný youtuber, nebudu všude spát mlýnský kola.
Tak doufám, že neslyšíte toho mýho fana, který tam právě teď vožužlává. Dostal dneska obrovskou kost, dostal, jak jste úplně nadšený. Jo, vidíte, tady mám pevný bloky. Takže tady já si můžu úplně v klidu takhle nasázet. Jo, a už jsem to vymyslel, jak to tady bude s těma. Tady budou zombíci. Udělám to stejně, jako jsem to měl na UMku, já to tam takhle random rozsázím, aby to nebylo úplně stejný. Počkej, já bych mohl hlavně udělat ty venku. To já si pak tady něco doplním k tomu, to vůbec nemějte strach. Takhle to se tady pěkně blejská, ať to vypadá jako obchod za drama. Takhle, tady nemám ještě boty. Já sem pak ještě něco doplním, to vůbec, toho bych se nebál. Tak, tady máme ještě jednu helmu. Tak, pojď sem, pojď sem. Tak, semka bychom třeba mohli, já nevím, random. Tady plácnu lavor. Jen tak prostě, ho tady chci mít, tak tady bude hotovo. Jsem se rozhodl, takže tam bude. A teďkom. Tady si uděláme stánek s nějakýma těma drahýma blokama, takže já nevím, plácnu takhle tady rozsázíme, kravťák jsem zapomněl, to je jasný, kravťák musí být přece v každý obchodní stanici a bedna by tam měla být, to určitě, protože je přece jenom ještě bedna tam musí být, to je jasný, počkat. Foukneme ještě jeden semka, jo, tady já ho nedám, ale to tady mám slabě, takhle už ho tam dám, takhle už je to dobrý, už jsem spokojený, tak já tady rozsázím ty bloky drahý. Tohle je prostě obchod s dobrým drahým kamením, já jsem pak ještě něco samozřejmě doplním. Já jsem blbec, já jsem zapomněl. Čekaj, takže takhle, tady si dáme emerald blok teda a jeden si dáme klidně semka nahoru, jo. Prostě takhle si tady rozsázím nějaký kamení. Na druhý z ty dýně, ještě máme dýně tady. A právě bych chtěl do jednoho toho stánku nacpat melouny, no, ale jakoby třeba k těm dýním, jo, to je jedno. Tady si uděláme, počkej koníku, já tě nechci mlátit, protože ty jsi zrovna ten dobrý, mám pocit. Tak, tady si dáme jakhle dýně. Nějak úplně na randál, tady rozsázíme. Jenom aby se neřeklo. Tak, a prostě máme obchod s dýním, a to nevypadá tak špatně, když tam pak do toho zavřu zombíky, třeba jo, že tam chytnu do minecartu a chytnu je, tam je do prostředka, a budou tam chycený zombíci. To si když tak dodělám za kamerou. Příští díl každopádně už tohle to bude hotový a budeme začínat tady. A já vlastně v tomhle tom stylu, jako je to teďkom, tak tady akorát dodělám tu cestu. Tady možná udělám rybníček nebo ještě jeden stánek, každopádně tady už se vejdou jenom dva. A tahle ta brána mě se to hrozně líbí, jako to byl fakt dobrý nápad. Tady byla úplně se to o to říkalo, jo. Tady byl i strom, to já sem ještě dosadím. Nějaký stromy. Takže já dodělám tamhle tu zítku za kamerou, tu cestu dozadu k té Iron Farmě. Já nevím, jestli to něco vyprodu. Jo, já jsem to vlastně vybíral, takže to nevyprodukovalo nic. Takže prostě jednoduše, dodělám si tady cestu za kamerou, příští díl budeme začínat tady. Když tak si sem chytím nějaký ty villagery, zombie vesničany. A tady udělám ty dva stánky. To bude vlastně všechno, pak možná, nevím. Příští díl každopádně budeme tam dole, tak se na to připravte, protože tam chci dodělat vlastně tu jednu část, ať ji mám hotovou a pak já si to ještě budu propojovat vlastně s tou naší léčebnou na vesničany. Tenhle ten kůň jezdí prostě úplně takovou ideální rychlostí, ten se mně hrozně líbí, tenhle kůň. Každopádně já tě tady teď budu muset nechat, přivázaný ty torčky, to je hnus. Tohle to vypadá mnohem líp, jako, když je to takhle bez torček. Pak ještě tady vlastně zasadím trávu, nějaký stromy, dám tam, sem tam nějakou ceduli nebo nějakou fenci, jenom aby to vypadalo prostě, že to není takhle holý. No když si vybavím, jak to tady vypadalo na začátku, když jsem sem poprvé přišel, když jsem přeběhl tenhle ten kopeček a viděl jsem tady ty tři baráčky a říkal jsem si prostě jo, tady já budu žít. A nakonec to dopadlo tak, že už tady to moc nevypadá, tady se moc nezměnilo nahoře, no, ale když to vezmu kolem a kolem, co už máme hotový práce, Ender farmu, Witch farmu. No, to podzemí teďkom, co dělám. Ty jo. Já si myslím, že práce už jsme tady udělali dost. Každopádně máme to ještě dost před sebou. Takže napište si příští díl, nechám to na vás to rozhodnutí. Když v komentářích nebude dostatečné množství rozhodnutí, tak se rozhodnu sám. A když se budu rozhodovat sám, tak budu každopádně dělat to podzemí, jo. Takže jestli chcete, tak napište do komentářů. Buď farma venku na led, s tím, že tamto si dodělám za kamerou, nebo půjdeme dolů, dělat ten design a nebo najdu za kamerou, kde jsou nějaký doly a budeme hledat seed na melouny, aby jsme mohli udělat melouno dýňovou farmu automatickou. Takže jo, já si myslím, že pro tenhle díl, když jsme toho neudělali zase moc, jako vždycky v těch posledních dílech to nebylo zase tak horký, ale já si myslím, že aspoň něco, abyste viděli ty pokroky, je důležitý, abych byl aktivní teď, když už konečně můžu teda krafat, tak Ježišmarja, to jsem nechtěl použít tohle slovo, když už můžu konečně mluvit, ano. Tak bych chtěl být aktivním hráčem a chtěl bych vám vydávat videa pravidelně, i kdybych v nich nebylo moc. Já doufám, že s tím vám udělám radost, takže mějte se hezky, užívejte života a za 2 dny zase ahoj.